Hezký den, vážení přátelé, vítejte ve třetím díle vzdělávacího e-mailového programu Žijte život, jaký chcete. Třetí díl nese název Co lze předpovědět z vašeho duševního postoje? Pozitivní duševní postoj. Možná si říkáte, že už jste toho slyšeli příliš mnoho o pozitivním postoji. Každý o tom mluví a kdo se tím ohání. Je vše faktem, že je to jeden z klíčových parametrů, které musíte zabezpečit, abyste se dosáhli jakéhokoliv dlouhodobého úspěchu. Možná jste od narození pesimisty, možná jste realisty. A dost možná, že jste optimisty. Pamatujte si však, že svět vždy patří optimistům. Pesimisté jsou sotva pouhými diváky. A tak pokud chcete dosáhnout opravdu něčeho velkého, budete se muset změnit. Taky jsem musel. Optimistou jsem rozhodně nebyl. Je to práce a spousta domácích úkolů, ale stejně to musíte udělat. Bez toho se nehnete. Pozitivní duševní postoj. Tvůrčí a optimistický náhled na sebe a svou práci jde ruku v ruce s úspěchem v každém oboru a na každém trhu. Neotřesitelná sebedůvěra a nadšení bez ohledu na těžkosti kolem vás jsou vstupní branou k vaší velikosti. Pozitivní postoj a optimistická nálada se objeví jako výsledek vašeho konstantního systematického úsilí. Práce na dosáhnutí vašeho cíle. Už žádné emotivní vypětí, už žádný emocionální tobogán. Váš dlouhodobý cíl, který jste si stanovili v minulém díle tohoto kurzu, vás přinese přes těžkosti dneška. Zůstanete zaměření v dlouhodobém horizontu. Zůstanete pozitivní, ať se děje, co se děje, bez jakýchkoliv podmínek. Nenechte svou pozornost rozladit kamínky, které na své cestě musíte překračovat nebo obcházet. Je normální, že se někdy něco nepovede. To se stává, ne vždy je vše hned perfektní, ale na vašem osobním pozitivním postoji je, abyste se k tomu nějakým způsobem postavili a pokračovali ve vytyčeném směru. Všechno je to v vašem vnitřním nastavení, zvyku, jak se zachováte. Například si můžete nadávat, jak jste neschopní, když se něco nepovede. Nebo všeho můžete nechat, když uděláte chybu. A nebo si můžete říct, že když se to nepovedlo, tak to asi tak mělo být a stane se něco mnohem lepšího. A očekávejte, že se něco mnohem lepšího stane. Vaše pozitivní očekávání a nemožnost vás rozladit drobnými obtížemi, to z vás dělá neobyčejného a velkého člověka. Vy dosáhnete úspěchu, protože to je ve vašich silách. Začněte si tím být jistí a stane se to. Můžete mít pod kontrolou svou vlastní budoucnost. Očekávejte jen dobro. Optimismus, to je překrásný stav bytí. Na rovinu. Nikdo nechce trávit čas s lidmi, kteří si na něco stále stěžují, nadávají, jsou nespokojení, nic nedělají a ještě očekávají, že to bude mnohem horší. Díky optimismu uslyšíte, uvidíte a setkáte se s novými příležitostmi, které najednou budou klepat na vaše dveře. Stanete se pozitivním člověkem a najednou se vám budou vyhýbat pesimisti a budete potkávat stále více a více lidí s pozitivním postojem. Jestliže toto téma chcete prozkoumat více do hloubky, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.